kterou jste si vlastně zabudl otevřít kalendář adventa. No tak za to, co tady bojujeme s tímto, já už nevím, jak se volá. Já už nevím, jak se volá, ty vole, tak se otevřete dalšího jako s naším kalendářem adventa. Koukatého je, nevím. Takže zdravšujeme, no dneska tady máme další video z Deltaru, ne, díme na to. Kusí to hudbička překvapí. Okej, pokračujeme. Dneska skončili, já nejde se skončili, okej, to je jedno, díme. Ajajá, kao. Tichá ulička, toto nemám úplně rád. Tiché uličky, no ukáž, nic tu není. Ajajajá, to retard. No ale, co tu robíš, s Chrisem? Máme... Trus s Chrisem? To je nemožné. To by bylo, to by byly prostě double trus, jestli já nevím, snad to je, huh? Neboj se, moja drahá, najdrahší Noelle, vím, co chceš povídat. Ty víš? Kolik Along si Along? Já jsem to raz vyhledával, co to je, já se to stále nezapamětal, co je Along. Cítíš se drůtěná, ne? Proč nejsi z královnu chill? Pedli, máš pravdu? Ano, mám. Když se nutí, to by... Když se prostě nutí, aby byl na jeho straně. Je to únosca, Chris. Náš trus. Je, u konca moje, ale jsme hrubici. Ne, není další fight. Chod do lidí. Ale hovno. Se nějak zase vyklube otát. Nevěřím. Chovej mi to děti. Chovej mi to děti. Nechme rovnýšat. Já nevím, jste si vlastně zabudl otevřít kalendář adventa. No tak za to, co tady bojujeme s tímto. Já už nevím, jak se volá. Já už nevím, jak se volá, ty vole. Tak se otevřete dalšího okénko s naším kalendářem adventa. Kolikátého je? Nevím. Pátého. Tu je pátého okénko. To co je? Já to je nějaký sop. Já nevím. Bože, je to dobré. Ale kde mám volí, nechci toto. Pičovnu, prijebám. Mám to. Ha! Týpek to hraje 4 minuty. Dory si. Ty bych 4 minuty odpoď, to musí být ľahké. Takže pane, vím, jak se zbavit tých dementů, co také tam dojdu. Tak to je vrytí boha, já jsem mrtvý. Sleep mist. Oh yes, to je ono, čo jsem vypravil. Fighting alone. Hej, wait, where? Kam išli? To daj! To rytí! Ono to prostě nemí se tomu uhýbat. Nevím, jak je těžké, to je demetné, primitivné. Prosté. Debil pokračuje. Může se zabít nějak, už jsem to dosral. Mám málo hápek prostě. To jsem to zahitoval z začátku v chillu. To už je veliký. No nic, to je veliký. Já to sere tuto trbu pičovinu.